Ve všech pádech skloňovaný vstup České republiky do Evropské unie na dlouhou dobu nevyčerpatelné téma novinových článků, veřejných i privátních debat. Kde začíná a končí, jaká je vůbec míra odhadnutelnosti tohoto kroku ve veškerých důsledcích? Na tyto otázky nalezne odpovědi faktor zvaný čas. Zajímalo mě ale, a říkala jsem si, že nepochybně i leckteré z vás, stanovisko solitéra naší politické scény Petra Cibulky. Pane Cibulko, před několika dny vstoupila Česká republika do Evropské unie. Co byste měl za sebe, jste veřejně známá osoba, říct o tom, co si myslíte o pozitivech a negativech, která nám vstup do unie přinese? Já osobně jsem přesvědčen, že vstup do Evropy je pro nás rozhodně pozitivní, protože Česká republika je po 42 letech komunismu a 15 letech postkomunismu v tak strašném stavu, že změna k horšímu téměř není možná. Ale samozřejmě já nepovažuji Evropu za nepřekonatelný ideál. Pro mě ideálem Švýcarská konfederace anebo většina států Spojených států amerických právě proto, že tyto státy stojí na svobodě a zodpovědnosti jednotlivce, na přímé demokracii, na odvolatelnosti politiků, soudců, policejní ředitelů a tak dále. A tohle je všechno to, co chybí dneska v Evropě. A jak toho dosíci u nás? Musíme získat voličskou podporu pro třeba náš program, který každý ví, jak je na www.cibulka.net. Je to program Nevěříte politikům, no konečně věřte sami sobě, orientovaný na odvolatelnost politiků, referenda a přímou demokracii. Pokud získáme voličskou podporu pro prosazení tohoto programu, pak vidím perspektivu Evropy velmi pozitivně. Vy sám taky usilujete o vstup do Evropského parlamentu. Co si od toho slibujete? Já celý život v podstatě usiluju o systém, ve kterém by dominovala pravda, spravedlnost a nejvyšší lidské hodnoty. A naše politická strana Pravý blok, strana za odvolatelnost politiků, referenda a přímou demokracii, má všechny tyhle parametry přímo ve svém programu. Takže já věřím, že pokud já jako lídr této kandidátky získám důvěru voličů, že všechny tyhle principy dokážeme prosazovat i v rámci Evropy. Nebojíte se jazykové bariéry? Jste v tomto směru dostatečně vybaven? Já osobně nejsem dostatečně vybaven, nějakým jazykem prostě vládnu, ale vedení naší kandidátky, to jsou především lidé, kteří jsou fenomenální přes jazyky. Třeba doktorka Miloslava Jebava, ta je učitelkou angličtiny, francouzštiny, to je na druhém místě naší kandidátky. Máme tam i tlumočníka a překladatele z anglického jazyka, který žil 20 let ve Spojených státech, Martina Novotného. Já se nebojím toho, že by Pravý blok měl jakékoliv jazykové problémy v Evropském parlamentu. Tím, že tady bylo 40 let komunismu, tak jsme jaksi automaticky oproti západní Evropě diskvalifikováni. Ale zase na druhou stranu, srovnám-li to se zeměmi, kde byl ten kapitalismus nastolen už bezprostředně po válce, jsou ještě dál ve smyslu toho strašidelného konzumu, který nás teď obklopuje. Znáte řešení? To řešení je velmi jednoduché. Prostě když srovnáme současnou západní civilizaci, například s koncem staré říše římské, tak vidíme, že ty paralely jsou prostě do očí bíjící. A pokud nechceme skončit pod nápory hord barbarů jako starý Řím, musíme vsadit na zcela jiné hodnoty, než je bez uzdy konzum. Nesmíme sázet na službu tělu. Kult těla, kult tváře, to je přesně to, co zničilo Řím a co zničí každou lidskou civilizaci hodnou toho jména. Musíme sadit na duchovní a mravní principy, které jediné jsou schopny posunout vývoj lidské civilizace od světa zvířat do světa skutečné lidskosti. Jinou cestu prostě neznám. Ale já se domnívám, že potom, co lidé naplní svoje konzumní ambice, tak zjistí, že jejich život je ještě prázdnější, než byl předtím. Tehdy aspoň mohli žít v iluzi, že si vybojují pro svá těla dostatek materiálních statků, budou naplněni. Ale po pseudonaplnění zjistí, že člověka může naplnit něco úplně jiného. Ale jak dlouho to může trvat v rámci jednoho lidského života? Desetiletí? To je velká otázka, ale já se domnívám, a vidím to teda aspoň podle mě všude kolem sebe, že ten rozklad hodno takzvané západní civilizace už pokročil natolik, že ten vývoj k tomu zhroucení konzumních jistot nemusí trvat už vůbec dlouho. Já se opravdu obávám, že ještě v naší generaci možná budeme velmi nemile probuzeni tady z těchto snů a iluzí. Pokud se poučíme z krizí, které jsou před námi a jsou geopolitičtí analytici, kteří uvažují až o krizi světového rozměru, to znamená třetí světové válce, pokud se z tohoto dokážeme poučit, tak se vyhneme té čtvrté. V tom vidím tu naději a to pozitivní. To byla slova bývalého politického vězně,
vydavatele Seznamu spolupracovníků STB a lídra Pravého bloku Petra Cibulky. Dítě jsem byl, neměl jsem žádné vrásky a měl dost sil.